Hezky, ahoj. Vůbec jsme nezestárli, ale vůbec. Když to vidím, a já přehled mám tady. A je to dobrý. Tak my jsme se s váma přivítali, kapela Skrpníci a Šmikis. Šmikis je ten bubeník. My jsme se s vámi přivítali skladbou kytarovou, kterou hrál Jirka Řeřicha. Jmenovala se Šedugý. A teď si dáme skladbu Switching Blue Jeans. Bude se jmenovat Hippie, Hippie Shack. Forgot to say. Good girl, it makes me laugh.